Zdarec lidi, Mike Godwin je tady dneska zase reviewčko. Boom, Xiaomi Mi Kettle, chytrá varná konvice. Začneme s spodkem té konvice, protože hele, unboxing už jste viděli, pokud ne, dole pod videem je odkaz. Konvice má takovouhle základnu, která je bezpečná, takže i když do ní budu šňupat, nedostanu ránu. Dá se do ní zamotat káblík, který je ale poměrně krátký. A tady je další úskalí, je to Xiaomi, je to Čína, takže čínská zásuvka. Používám redukce. Používám poměrně kvalitní, dobrý redukce, který hned tak nevyhoří, nemají problémy, ale je to 150 Kč a vejš investice. Druhá věc, dá se prostě cvaknout kábel a přímo přidělat evropskou koncovku. To já moc nepreferuju, protože nevím, prostě tohle mi sedí víc, je to úplně jedno, jo, je to úplně fuk. Takže základna. Co konvice? Konvice má 1,5 litr, má nějakých 1800 W, váží nějaký 24 kg, i se základnou, prostě sakum pikum komplet. Nádoba je nerez ocelová s měrkou tady na straně, a to ať v metrických nebo imperiálních mírách. 1,5 litr je víc než dost. Navíc teda tady vevnitř je takový malý čudlík, to je teplotní čidlo. A teplotní čidlo v tomto případě slouží ke spoustě zajímavých věcí. Jedna z těch zajímavých věcí je, dovede vodu do varu, hotovo, tečka. To není moc zajímavý, to umí každá konvice, že jo, na rovinu. Ale teplotní čidlo v tomto případě slouží k nastavení přesné teploty. Po spojení s aplikací Mi Home si můžu nastavit přesnou teplotu, kterou umí udržet až po dobu 12 hodin. S tím se pojí další funkce, protože tady nejsou žádný fyzický tlačítka. Tady je jenom tohleto jediný fyzický tlačítko. Ale tady jsou dvě tlačítka. Vnější, uvnitř, nebo dotykové senzory spíš. To vnější, to uvnitř nám prostě uvede konvici do bodu varu, vypne. Jo? To vnější, to znamená tady venku, nám uvede vodu do fáze, kterou my jsme chtěli. To znamená 50, 40, 60, 70, 10, 20, myslím, že o 40 stupňů nahoru, teďka nechci kecat, že 10, 20, určitě ne. O 40 stupňů nahoru až prostě do 100 a umí to podržet po dobu 12 hodin. Umí to podržet díl, ale samotná aplikace vám řekne, hele, na tohle se vykašli, to nedělej, můžeš poškodit přístroj. Takže asi takhle. Spojení s aplikací Mi Home je strašně jednoduchý. My si ukážeme obě dvě funkce, to znamená uvedení do bodu varu, následně prostě hotovo, tečka, je klid. Druhá věc, uvedení do požadované teploty, zároveň s tím si udělám čaj, protože na něho mám strašnou chuť. OK, připojíme do elektřiny. Otáčím se k vám zády, tak ne, že mě do nich někdo střelí. Umístíme tak, jak chceme. Jo, to znamená, hele, pásnu to semka, nějak takhle. Napustím si vodu. A můžu jít uvízt konvici do varu. Teďka si chvilku počkám, ona mi pípne, jakmile bude vařit, zase mi zapípá. Jdeme čekat. Mezitím si můžeme připojit tuhletu konvici na Mi Home. Že otevřu aplikaci Mi Home, plus přidám zařízení. Tak, dám přidat zařízení, rovnou tady vidím Mi Smart Kettle, jedno zařízení. Našel jsem zařízení, zabere to asi 3 vteřiny ke spárování. Je to Bluetooth, žádná Wi-Fi, takže kdykoliv odejdu z dosahu, konvice se mi prostě od mobilu odpojí. Voda vaří. Skoro vaří. Já musím podržet senzor. Tak, spárováno. Podržte vnější tlačítko Keep Warm po dobu 3 vteřin. Super. Připojuji se. Necháme to znovu vařit. A teďka vidím stav 70 stupňů a ohřívám. Jo. Zaostři. A takhle mi dojde do varu.
pohodě prostě. 85, 6, 7, 8. Měníme s tím barvu. Jo? A teďka v tu chvíli, kdy naběhne do bodu varu, což bude za chvilečku, už vaří, hotovo, tečka. Jo? Boiling, vařím. Teďka bude nějakou chvilku vařit, bum, a už je, zapípá a je ve fázi idle. Jo? Což je důležitý. Přestává bublat, idluje. To znamená, čeká, prostě nic se neděje, nic nedělá. Vyčekneme ještě firmware update. Up to date, což je super. A teď se podíváme, vodu vylejeme, dáme druhou. Jakmile odpojím konvici od základny, napíše mi device disconnected. Jo? Nemá spojení. Teďka přidělám konvici znovu. Idle. Čekám. Nic se neděje. 93 stupňů. Samotné čidlo je takhle zhorký. Pomaličku to půjde dolů, když to zkusím ochladit. Bum, 80, 79, jo? Stačí do toho fouknout. Je to prázdný ta konvice. A my se teďka půjdeme mrknout na nastavení, takže si trošičku změním záběr. A půjdeme se podívat, co se s tím dá dělat nebo nedá dělat. Aplikace vás nenechá konvici spustit dálkově. To bezpečnostní opatření, proč? Protože byste mohli začít vařit prázdnou konvici a donutit ji k tomu, aby překročila svý vlastní nějaký bezpečnostní prvky a prostě se spekla. Jo? Jdeme čekovat funkce. Nalej vodu, jdeme připravit čaj. Tak, teďka vidím, že konvice se ohřívá, zvyšuje se mi teplota. Co si můžu nastavit? Přesnou teplotu. Jasně. Teď jsme na 40 stupních. Přestane ohřívat, přestane pracovat. Jo. Můžu si dát 90 stupňů na kafe. Můžu si dát 80 stupňů na čaj. Já si stejně na čaj dávám 70 stupňů. 70, tak po 5 stupních můžu měnit. OK, 70 stupňů, nebo si můžu přesně vybrat custom. Další, co je? Můžu si vybrat, že se mi ohřeje na vyšší teplotu, pak spadne, bude udržovat, anebo rovnou vyběhne na tu danou teplotu a prostě udržuje. Tady je Extend Warm Up. V případě, že budu chtít, aby mě udržel vodu teplou díl než 12 hodin, dám Extend Warm Up a napíše mi, že můžu poškodit přístroj. Nechci. OK, teďka si počkáme, až nám konvici ohřeje a co bude dělat dál. Takže ohřívám. Do 70 stupňů. Je to celkem rychlý, nějaká minuta, minuta a půl a voda je ohřátá. A teď bude držet teplotu. Keeping warm. Držím danou vybranou teplotu. A to je všechno. Takhle to udrží po dobu 12 hodin. Když se budu chtít podívat na víc nastavení, můžu si vybrat, co všechno tady chci. OK? Můžu v tom ohřívat víceméně cokoliv. De facto, kdybych byl hrdina, hodím tam nudlovou polívku, zaleju vodou a nechám si ji uvařit. Jo? Co tady je dalšího v nastavení potom? General Settings. Informace o zařízení, MAC adresa na Bluetoothu, můžu si ji přejmenovat, můžu sdílet tohle zařízení, můžu spravovat umístění, to znamená já ji chci v kuchyni. Tak, done. A můžu si zkontrolovat firmware, paráda je aktuální, můžu odebrat zařízení a můžu jim odeslat nějaký feedback. Nechci.
Tak, pojďme zpátky do normálního záběru. Stále držím teplou vodu. Celý kouzlo. Konvice je jednoduchá na obsluhu, já vím, pytlíkový čaj, teda jako není zrovna dvakrát velký luxus, ale tady do těch veder, které jsou teďka venku, je to absolutní ideál. Jakmile konvici zvednu a použiju, přestane používat tahle ta konvice režim udržení teploty. To znamená, teď přechází do stavu offline a nic nedělá. Kdybych ji dal znovu, tak jedině takhle, aby mě znovu dál držela teplotu. Jo? Hele, moje zhodnocení konvice takhle úplně na závěr, super nápad. První jsem se rozčiloval, že prostě nemá to dálkový sepnutí. Pak mi došlo, říkám, hele, to je blbost, protože kolikrát se může stát, že v konvici opravdu není voda, je potřeba to fyzicky zkontrolovat, jít, nalít tu vodu, dát ohřívat vodu. Je to dobrý nápad, je to bezpečnostní prvek. Super fantazie je to samotné nastavení teploty. To je prostě pecka. Protože na rovinu, když si budeme dělat kafe, konvice je skoro prázdná a je ticho. Proč je ticho? Otevřeme si Mi Home, teď bude konvice odpojená, kuchyně. Device is connected. Connect now. Ano, connecting. Boom. A je spojená. A vidím, že keeping warm. Jo? Je docela škoda, co spíš by se mně líbilo víc, kdyby se namáhali udělat takovou věc, jako že tu konvici můžu přes Mi Home vypnout. Což je škoda, že to neudělali. Nejde zapnout, to chápu, to je bezpečnostní prvek, ale dejme tomu, že já budu nucený odběhnout, jo, dám si dělat konvici, dám si prostě ohřívat vodu, na tu udržovačku, na teplotu, na kterou já chci, protože když si dělám kafe turka třeba, zrovna nechci, aby se mi to kafe spálilo, chci ho mít spařený, to znamená 90 stupňů, když si dělám čaj, nechci ho mít spálený, chci ho mít spařený, ještě jemněji, takže 80 stupňů u mě, 70 stupňů, veliká spokojenost. Je tam líp vykreslená chuť toho, co v tom pytlíku, nebo v tom vajíčku, nebo v čemkoliv, ať už sypaný pytlíkový, jakýkoliv, prostě jakýkoliv nápoj, si vychytám přesně teplotu a jsem nucený odběhnout. Hele, přijde, někdo zazvoní, někdo mi zavolá, musím rychle do práce, musím rychle odběhnout, prostě je spousta emergency situací, kdy musím vypadnout. Ta konvice by mohla mít nějaký režim power off, jo, prostě turn off na dálku. Chápu, že nejde zapnout, ale měla by jít vypnout. To je takový její trošku error. Ale OK, na druhé straně je to takhle udělané, třeba je to napadne v nějakém updateu, ten emergency turn off, nebo prostě po česky nouzový vypnutí. Prostě píp, musím letět. Je na Bluetooth, to znamená, ano, teď mě to došlo, je to stejně blbost. Jediné, co by to šlo udělat, je přes Mi Home světla třeba, nebo podobné zařízení, které umí sdílet Bluetooth síť. Teď mě došlo, že vlastně to emergency vypnutí je krávovina. Jo. Takže v případě, že potřebuji odběhnout, vypnout konvici. Jo. Vypnout konvici, jak mě do prázdna nedrží teplotu. Zkontrolujeme si, co dělá. Paráda. Jo. Čeká, idluje. Teďka je 70 stupňů. 71, 70, prostě drží tu teplotu, což je pecka. Já vám děkuju za koukání. Užijte si pěkný ráno, pěkný poledne, pěkný večer, podle toho, kdy na tohle video koukáte. Rozmazlujte se, kupujte si užitečné věci, buďte v pohodě. Pokud vás něco zajímá, ptejte se, pokud se vám video líbilo, odebírat, lajkovat, sdílet, uděláte mi tím velikánskou radost a pokud máte nějaké doplňkové informace, všechno je dole pod videem. Zatím čau.